Znáte to, jaké to je, když vám přejede mráz po zádech? Třeba když zjistíte, že vám něco schází, něco, co máte rádi. Já jsem polívkovej. Taková hrachovka, to je něco. A tak, aby se často nestávalo, že mi přejede mráz po zádech, tak mám doma v lednici hrášek mražený. Vítejte u Potravin z domoviny. Posledně jsme navštívili podnik Agro Jesenice u Prahy. Seznámili se s rozsáhlou zemědělskou a živočišnou výrobou, logikou provázání těchto výrob, z čehož plyne přírodní hnojivo do polí, odkud putuje kvalitní krmivo pro moderně obstarané dojnice a díky tomu existuje fenomén zvaný špičkové kvalitní české mléko. Mezi vedlejší efekty patří skvělá kondice půdy, ohleduplnost k okolní přírodě, tím, že se produkují potraviny doma, také menší zatížení planety, vyloučením zbytečné přepravy potravin tam a zpět, a lepší zaměstnanost a prosperita. Jo, a bioplynka, to je super kapitola sama pro sebe, protože z odpadů dokážou vyrobit energii pro chod mrazírenských skladů, kde najdeme české kvalitní ovoce, také zeleninu, ale i houby, bylinky a koření. A je-li mezi diváky princezna na hrášku, i pro ní mám dobrou zprávu. To ostatní vykupují od prvotřídních českých zemědělců a mrazírenský hrášek si v Agro Jesenice u Prahy pěstují sami. My kromě tržních plodin, jako je obilí a řepka, pěstujeme i mrazírenský hrášek na zpracování v naší mrazírně, protože my neděláme jenom zemědělskou výrobu, ale teda děláme i zpracování zeleniny a ovoce. Jedna ze surovin je mrazírenský hrášek, který teda pěstujeme na našich polích, pěstujeme zhruba na ploše 200 hektarů a ročně zamrazíme 1000 až 1200 tunu mrazírenského hrášku, který teda prodáváme v sítích, buď teda jako samostatný, anebo v jednotlivých směsích. Dívka, která se špatně vyspí na hrášku, tím o sobě prozradí, že je princezna. Kdo z nás se špatně vyspí jenom kvůli představě, že nesežene dostatek českého hrášku, sice neprozradí, že je šlechtic, ale šlechtí ho, že myslí na české produkty. A pokud je řeč o produktech mražených, pak máme u kamery toho správného respondenta. Náš mraženecký závod, který zhruba byl od toho roku 1990, kdy tam původně tam měla být výroba sadby jahodníků, tak časem se to předělalo na mrazírenský závod. Tak dneska tam vyrábíme ročně zhruba 12 až 13 tisíc tun mražené zeleniny. A jenom pro srovnání, už je to 75 až 80% kapacity, co dříve dělali mrazírny Mochov, takže ta naše výroba je veliká. Dneska tam děláme celý sortiment mražené zeleniny. Prodáváme to i jednotruhový, i různých měsí. Dneska děláme až 140 jednotlivých výrobků a prodáváme to ve všech sítích, ať je to maloobchod, všechny obchodní řetězce, tak je to velkoobchod, který zásobuje gastro stravování, takže ten sítě. Dneska jsme se stali největším tuzemským výrobcem české mražené zeleniny. Takže můžu říct, po těch letech, kdy jsme se dostávali na trh, tak dneska už jsme se dostali na úroveň, že o naší zeleninu je zájem i obchodní řetězce, tím, že to je česká zelenina a kvalitní, takže dneska už nemáme problém s odbytem. Naopak v poslední době nestačíme vyrábět také o naší zeleninu zájem. Sledujete 85. díl seriálu Potraviny z domoviny. Pokud jste měli možnost vidět více dílů, dávno víte, že v České republice se v zemědělství používá oproti většině zemí Evropské unie minimum chemie, což se odráží i na zdravotní nezávadnosti českých potravin. K tomu špičkové technologie podniků sdružených v iniciativě zemědělských a potravinářských podniků, mezi něž Agro Jesenice u Prahy patří. A jestli jste zaznamenali díl věnovaný sklizni a zpracování špenátu, který v mém jídelníčku nesmí chybět, pak vám rád osvětlím dojmy z tehdejšího natáčení. Vyrazili jsme časně ráno na pole nedaleko Terezína, abychom stihli poslední práce při zejména noční sklizni. Noční, protože nižší teplota vzduchu zachová čerstvost převážené suroviny ke zpracování. Ve zpracovatelském závodě Agro Jesenice u Prahy, ještě dnes si to pamatuji, to vonělo špenátem, že se mi sliny zbíhaly.
i hned ho vyprali, pak z něj vytvořili nám dobře známou takovou tu zelenou hmotu. Jak říkám, zapytlíkovali ho, díky úžasné technologii mžiku zamrazili a do beden zabalili. Od sklizně po zmrazení to trvalo jen pár hodin. Čerstvost a kvalita, to jsou atributy, s nimiž jsem se seznámil na vlastní oči. Zastáváme názor, že dělat nekvalitní výrobky nemá cenu, tak dneska jsme se dostali opravdu na špičkovou kvalitu, takže my dneska máme celý systém dodržování kvality. Jednak pěstitelé zeleniny musí nám garantovat, že dodržují všechny předpisy, které jsou integrované ochrany pěstování. My musíme zaručit obchodním řetězcům, že máme zpracované všechny systémy kvality. Zrovna nedávno jsme měli další šetření IFS kvalitu. Budeme dělat i druhý stupeň. Dneska v podstatě tím, jak obchodní řetězce dbají na kvalitu, tak bychom dneska vystavili, že kdykoliv oni mají pravomoc přijít do závodu, zkontrolovat naši výrobu, jak vyrábíme, jestli dodržujeme hygienické předpisy, jestli dodržujeme kvalitu, takže my dneska jsme nuceni tu kvalitu mít a nakonec jsme rádi, že nás to naučilo dodržovat tyhle tvrdé předpisy a na to i pomohlo potom, že naše zelenina je kvalitní a že je o ní zájem. Když jsem z něčeho v šoku, zamrzne mi úsměv. Když se mi uleví, úsměv se dostaví bez újmy. A co ovoce a zelenina? Když se šokově zmrazí, původní kvalita se tím zkazí? My zpracováváme, co se týká mražení, tak je to technologie hlubokého zmrazování, kdy při teplotě minus 36 stupňů dochází takovému takzvanému šokovému zmrazení, že ta buňka tím, jak se rychle zmrazí, tak se buňky nepotrhají, takže potom, když se rozmrazí, tak z toho nevyteče voda, ale zůstane ta kvalita zeleniny zachovaná. A to platí nejen pro špenát, co by protlak, granulovaný a listový, ale i brokolici, cibuli, kostku, černý kořen, fazolové lusky řezané i celé, fazole červené, hrášek, kapustu sypkou i růžičkovou, kukuřici v zrnu i v klasu, květák růžičkový i polévkový, mrkev kostku i mladou, také v orient řezu i pruhu, papriku odjadřincovanou, pórek řezaný, celer kostku, brambory kostku, chřest zelený, kedlubnu kostku i pruh. Stejně tak to platí pro směsi jako Asie, Británskou, country, čínskou, euromix, francouzskou, mrkev s hráškem, jarní, lečo, Mexiko, papriku, trikoloru, polévkovou, polévkovou jemnou, směs s kukuřicí, bramborovou a hříbky, svíčkovou kostku i pruh, vlašskou VIP Vox speciál, romanomix s brokolicí a polévkovou agro. Nejinak je tomu s bohatou nabídkou ovoce, bylinek, koření a hub. Takže jestli máte rádi zpěváka Jiřího Schellingera, nechte se při nakupování produktů z Agrojesenice u Prahy inspirovat třeba písničkami jako Což tak hledá cišpenát, nebo Jahody mražený pro Evu a Nebojte. Dostane se i na Adama, protože mrazírenské sklady mají ohromné. Co se týká skladování, tak my jsme rozšířili kapacitu, tak my dneska máme zhruba kapacitu 12 000 palet mražený zeleniny, takže to je zhruba na naše dvouměsíční výroba, která tak je skladovaná. Celkem snažíme se, protože skladování umražený zeleniny je drahý, tak snažíme se teda, abychom ji dlouho neskladovali, aby pokud se zpracuje, aby teda šla rovnou do obchodní sítě. Obchodní síť, to je lesklá výkladní skříň, v níž se snaží o pestrost, aby se zákazník nenudil, měl víc a ne míň. S tím souvisí výroby zákulisí. Tam se také nenudí. Co se týká té mrazírenské výroby, tak snažíme se každý rok doplňovat technologické kliniky, aby jsme zvyšovali kvalitu, aby jsme zvyšovali i hodinový výkon. Rozšířujeme ve spolupráci s obcí čistírnu odpadních vod. Takže to je celý komplex zase opatření, který teda děláme. A dneska můžu říct, že zhruba po těch 20 letech, kdy jsme s tím měli problémy a byla doba, kdy tato výroba byla ve ztrátě, tak když jsme to udrželi a naopak dneska teda, když jsme se dostali na určitou úroveň, o naší zeleninu je zájem, tak dneska se ukazuje, že by ty prostředky, které jsme do toho v minulosti dali, takže by se nám mohly začít vracet. Je to zajímavá rotace. A co dotace? Já když to srovnám, tak my jako velký zemědělský podnik, v podstatě dotace na výstavbu tohoto závodu jsme nedostali skoro žádný.
přijedeme do Polska, tam jsou tyhle ty závody, jako jsme my, 5x, 8x větší, než jsme my, a mají ceduly ze 70% placeno Evropskou unii. Ještě u nás jede taková dotační politika, že my jako střední a velký podnik v podstatě dotace nedostaneme žádný. A potom teda jsme na trhu a musíme teda konkurovat cenama, takže o to to máme horší. Nevím, jak je to možné. U nás se říká, že velký podniky, že by dotace neměly dostat, ale v Polsku se staví fabrika 10x větší než my a dostane 70%. Je to správně, nebo je to hloupost? Čekat na odpověď v Agro Jesenice u Prahy nemají čas. NEP se musí starat o spoustu věcí, mezi něž patří i kompost. No, tak jedna z činností, do které jsme se pustili, je zpracování bioodpadu. My dneska z celého rajonu, kde teda hospodaříme, my dneska hospodaříme na rajonu asi 20 obcí, tak skoro z celého rajonu se tam sváží bioodpad, který my zpracováme, my podrtíme, po případě to smícháme i s hnojem a se separátem, takže z toho uděláme kvalitní kompost. Jednak teda prodáváme ve veřejnosti, když mají zájem, a tady těch zahrádkářů je poměrně dost, je to o to velký zájem. No a ten zbytek, převážnou část, jde na naše pozemky a pomáhá nám to, jak jsem říkal, vylepšovat kvalitu naší půdy. Půda je základ pro zajištění potravin a okolo úrodné půdy odjakživa žijí lidé v Příbicích, což je zase základ bydlení. Vyváženě pečovat o půdu je v Agro Jesenice u Prahy norma, podobně jako ve zdejším okolí normální hospodařit s recyklovanými materiály, třeba ze zbořených domů. Tady v naší oblasti je velká investiční výstavba, dochází k demolici starých objektů, takže my tady i provozujeme středisko, kde teda zajišťujeme jednak částečně prodej stavebnin, ale nejsou to přímo stavebniny, je to jen písek, štěrky, a zpracováváme tím i odpady, to znamená, děláme tam recyklaci stavební suti, děláme tam recyklaci asfaltu, betonu, a to se zase zpátky použije ve výstavbě, takže je to i z hlediska životního prostředí, že se to nikam daleko nepřeváží, že se to zase všechno zpracuje zde v místě. Recyklaci provádíme v Ostnici, to je sousední obec vedle Jesenice, ale místní občani to znají, protože my jsme tam už 30 let, takže oni ví o tom a znají to a bohatě to využívají. Zemědělská výroba s řadou přidružených činností na sebe navazujících a vzájemně se podporujících umocňuje stabilitu firmy. Když se zrovna jedné činnosti ekonomicky daří hůř, druhé ji podpoří a za čas třeba naopak. K těmto činnostem v Agro Jesenice u Prahy ještě náleží jedno středisko. My jsme v roce 1990 byla představa, že v obci Vestec bude středisko veškeré techniky podniku, takzvané mechanizační středisko, kde byly postaveny dílny, kde byly postaveny garáže, sklady. No samozřejmě přišla potom transformace zemědělství a od toho se ustoupilo, takže ten areál bylo třeba využít. Takže v podstatě dneska tohleto středisko slouží, je tam opravna, se tam opraví autobusy, dělá se tam karosářský práce, je tam i čerpací stanice pro veřejnost, je tam i částečně využívá obec Vestec, je tam má technické služby, jsou tam hasiči, takže toto středisko, které teda původně mělo sloužit, jak jsem říkal, soustředí veškeré mechanizace celého podniku, tak to se neuskutečnilo, ale využívá se to služby pro obyvatelstvo, spolupráci s obcí, takže to vytížení je tam 100%, dali jsme to do pořádku, takže jsme jak obec, tak my, tak občani jsme spokojeni, že to máme. I tohle souvisí s českou potravinou, jejím zachováním, včetně známé vysoké kvality. Co by udělalo radost celoživotnímu zemědělci v situaci, kdy národní potravinová soběstačnost pro dotované dovozy klesá? Víte, já teda jsem se narodil ještě v prvním pololetí minulého století, takže hodně pamatuju. Pamatuju ještě, když se zemědělství dělalo komplet ručně. Co to bylo za dřinu, to si nikdo nedovede představit. Já jsem se narodil na statku, tak vím moc dobře, co to je. A teprve v 60. letech začal nástup mechanizace, v 60. letech začal nástup chemie, hnojiv, pesticidů, tak od té doby zemědělství trošku nabralo nějakou úroveň. Dneska se to zdá jako samozřejmost, ale ono to jako samozřejmost není.
A jestliže zemědělství, to je biologický proces, který teda má nějaké zákonitosti, a to musí, do toho musí zase řídit a do toho mluvit lidi, kteří tomu rozumí. Zastávám názor, že je špatný, když lidi, kteří mají rychlé vzdělání a jsou to lidi z paneláků, z měst, který o tom něco moc neví, že by měli řídit zemědělství. A bohužel dneska to tak je, že i v Evropské unii to neřídí přímo sedláci, ale že to lidi, kteří o tom tolika neví. A mě to mrzí a je třeba, aby se do řízení zemědělství vrátil zdravý selský rozum. Rozumné je dát prostor rozumu. Tomu rozumím. Víc už říct neumím, než mějte se hezky a naschledanou.